Bandicoot! Dámy a pánové, vítejte zpět u hry Crash Bandicoot Ensign Trilogy s podtitulem Crash Bandicoot. Máme tu pátou epizodu, ještě jednou děkuji za vaši podporu v předchozích videích. Mé jméno je Abaddon.cz, největší zmrt na světě, a vás tu vítám zpátky. A máme tu tato vlastně poslední ostrov, kde máme docela dost ještě kol před sebou. Jsme pozadu, měli bychom zabrat trochu. Musíme se snažit, tak jdeme na to. Jdeme se podívat do světa Crashe Bandicoota, do ostrova, který doktor N na nás přichystal tyhle ty kola zasraný, skurvený, ty překážky, všechno, co nám tam dal. Úplnej zmrt totální. Tak, jdeme na to. No, nehrál jsem to zase dlouho, takže jsem, abyste se nemysleli, že to jsem to hrál včera nebo tak, ale ne, bohužel ne. Tohle kolo vůbec neznám, Crashe Bandicoota jedničku jsem nehrál tak často. Bavila mě vždycky dvojka. Cortex, ok. Vlastně je to doktor Zmrtskej a tady máme nějaký vole želvy robotí, který chodí nějak pomalu, moc se rychlí nejsou. Hlavně musíme koukat, aby jsme všechno pozbírali, co potřebujeme. Bacha na tady ty lávové trubky do píče, už jsem se škrtl, už nemám masku. Bacha na tuhle bombu zasranou, ta bouchne. Ok, máme jednu naší čupku. A bacha na tohle robota, který má pěkný ostrý z boku, ze strany. To byl výborný skok, ano, doktor N. Ne, to byl doktor profesor Zmrtskej, lektvar, který miluje lektvary strašně moc. Dělá různý pokusy. Bacha tady na tohle. Ty jabka miluju, bonu, pojďte, pojďte. Trošku podojíme. Tohle tu šipku, tohle, to trampolino vymrdám. Rozbiju, nepotřebuju. Ale tady někde ten doktor, teda profesor není. Frankenstein. Půj, bacha na tyhle skoky, tady tyhle ty zasraní, to jsou očka, nebo to má i kameru, nebo co to buchy. A tak já jsem odpálil jabko. Chtěl jsem odpálit zrovna tohle čuráka, ale nepovedlo se mi to. Bacha na robotí želvu. A máme tu život. Povedený pich. A máme tu konečně první checkpoint ve hře. Teď musím odbachat tady na to a přeskočíme. Jsem zdravý, kdy bude další druhá čupka. Ty vole, tak tady budu muset být velmi opatrný. Good, povedlo. Krásný skoky. Bacha, tady to padá dolů, když na to stoupnete. A ty dostaneš na prdel, na. A sejmul se mi roboželvu. To zní velice dobře. Jsem takhle zlikvidoval a teď ta posraná pára, ta vás úplně opaří. Další posraný očko. Ty vole, jen tak tak. No, život. Tak, otevřel se nám bonus. Tak čupko, co mi navídneš za jablíčka neboli za životy? A do prdele, teď jsem to posral, chtěl jsem si to vypočítat, tam jsou krabice, které jsou prostě dole. Abyste dokázali přeskočit na tu další krabice, tak tam si to musíte ty krabice zlikvidovat. Udělat si místo. Kurva, teď se budu srát s bonusem, do prdele. Tam potřebuji ty jabka prostě podojit, ne abych padal a nechal jabka podojený, nebo nepodojený vlastně v krabicích.
Ty vole, už jsem tam byl. Nebo zapomněl jsem spíš skočit tam na tu krabici, ale teď jsem se rozbil jako kot ty vole krabici, kterou jsem neměl rozbít. Dostal jsem se úplně jinam. Ty vole, jsem zapomněl skočit. No tak já už vidím, že tady skejsnu zase dlouho. Ty bonusy mě opravdu velmi serou někdy, ty vole, že mám úplně stack. Já tam nechci nechat žádný jabka právě. Ano, výborná práce, tohle se mi povedlo. Tenhle ten bonus je takový nic moc, pohoda, ono se to dá udělat, je lehkej, ale v některých kolech prostě mi to přijde, že někdy ty bonusy v lehkých kolách jsou těžší. A v těch těžších kolách jsou lehčí, no ono to fakt je vychcaný. Že musíte prostě to nějak zvládnout, bacha tady na tohleto. Ono to kurva i jezdí do piče. Kde pak je ta hlava toho zmrdskýho kokota? Máš ty zmrdé. Ten pás jede dozadu. A další checkpoint. Ale musíme počkat. S kým máme masku. Pak je tady. Vole, dobrá trampolína. Krabice padají krásně dolů a my tady podojíme všechno, co se tady dá. Tady není hlava žádná, není. Tak nic, máme smůlu. Tak to proběhneme. Krásný výtah mě sveze až sem. Pak je tohleto, ty vole. Oh, ono to jezdí, kurva. Dobře, jsme to zvládli. Ah, jen tak tak. Čo prdele? Já chci nahoru. Jsem zapomněl důležitou věc tam, ale už se asi nedostanu. Tak já se nechám takhle zabít, to nechtěl jsem, ale nic se nedá dělat, bohužel. Byla ještě cesta nahoru, ale masku si vezmu. Tak nevezmu. Jo, vezmu. 43 životů, to není zas tak špatný. Jsou určitě jiný borci, který mají víc životů než já, mají třeba 80-90. Když se tady vlastně uděláte 100 životů, to už jsem říkal, tady dostanete trofej. Crash Bandicootu mít 100 životů, to je paráda, ty vole. Prostě to je Crash Bandicoot. To prostě počínáte se jak hovado. Oh, miluji jablíčka. Kurva, ale já nemiluju tohleto, zasraný, já musí teda být opatrný, tady to mě docela sere. Teď jsem měl tu masku, zasraná želvo. Hy vole, předtím jsem to udělal, teďka to zase neudělám. Já musím podojit rozbít krabice, podojit jablka, pojďte ke mně, pojďte, no, to máte. Jasně, že maska Yuga, pěkný hlas má, dobře umí mluvit. Se líbí ten zvuk ty masky prostě, když chytnete takhle, získáte masku. Jsem se bál, že spadnu. Oh, a dvěpka jsem tam nechal, ale což nevadí. Vidíte, mám prostě
Einsteiny prostě no, nevím kde je ten další. Prdele. Nevadí, tak jdem dolů. Kde jsem ho nechal no, a nemůžu přijít kde právě. Kdyby byl aspoň tady někde. Jo, miluju trampolínu. Už se dlouho nebylo. Pak je tady. Moc. Musíme tady na tenhle. O, oh, život, dva životy. Máme tu životy. Aj, to jsem spat moc, jsem nechtěl. Jak to udělat? Ano, kolečkem, jasně. Ty vole, do prdele. Jak můžu tohle nedat? Kurva, tak co? Taky vejšky přímo na trampolínu, to se málo kdy vidí. Tak pojď, teďka ti podojím dobře, ok. A cíl. První kolo za sebou. Kolik krabic jsme tam nechali? Hodně krabic. Aj do piče. No to je ten... No, tak to je pruser, tolik krabic. 33 krabic jsem tam mohl, jak jsem tam mohl také čurák tak nechat. Ostuda, nevadí. Ty vole. No, nic, nicméně, nic nám, neuděláme nic s tím, prostě musíme dál pokračovat na další kolo, tentokrát druhý kolo. Tak, co jsi mě přichystal tentokrát, již made jeden, veselé Vánoce, že by byly jabka pro mě a životy taky. No, já bych byl rád, ty vole, kdybych měl tady v tomhle Bandicootovi prvním díle 100 životů. Ah, Cortex Power. Do piče, co to bude? To bude něco zajímavého. Oh. Kamera na piču, totálně. Tráva elektronika. Jau. Co to bylo, ty vole? Kurva, přišel jsem o masku. Tuhle kameru nesnáším, ty vole. A do prdele, kam? Levá nebo pravá? Au! Tak tohle to kolo nebude jednoduchý. Máme tu checkpoint. Já jsem zapomněl na tyhle ty hořlavý ty. Schody dolů. Já, je tak tak. Ty vole. Jak se dostanu na druhou stranu? Dostanu? Jo, dostanu. A dobře. Život, hezky, pojď sem. A druhý život. Skočím tam nebo nezvládnu to? OK, prostě Crash Bandicoot zvládne všechno, ten je prostě skokař. Největší. Největší skokan všech dob. Si já teprděl. Aj kurva. Mě to přijde, jak kdybych bloudil tady. A přišel jsem sebou masku. Čupky jsem tu dlouho neviděl, žádný. Ou. A zase jdu 20 kiláků, někde jsem v prdeli. Ty vole. Jsem fakt nemehlo.
Tak dostal jsem elektrický šok, jo, co? Ex, ty vole, teď nabůrám do tohohle zasraného lítacího vole stroje. Prátek bok, jedno oko z mimozemského, z nějaký stanice, vole. Jo, dokázal jsem jen tak skočit. Padni zmrde, to je prostě moje cesta tohleto. Já chci checkpoint radši, raději bych bral ten do tady, abych se nemusel pak vracet zase do začátku. Máme tu cíl, jo, korychlovka, to bude nějaký krátkej. Je, yeah, já jsem kokot, já mám skákat a ne, aby to rozbil. Pár krabic jsem zapomněl, ty vole, hodně krabice tady. Mně se nechce pospátku, já to serem, ale hlavně jsme to prošli. Máme úkol, máme kolo za sebou, druhé. Dobré, krabi zase se nebude chybět. Ok, jasně. Dvacet krabic, no, trošku to bolelo, ty krabice jak parají, tak už ty záda, už jsme viděli, že Crash, Bandicoot, potřeboval posilovnu, trénink, už ho to bolí, no, tak kdo by nechtěl, aby na něj spadlo 20 krabic, jo, tak, ale v tom asi nic není, jo. Dělal jenom, že to bolí, ale přitom to nebolelo. Ano, máme tu třetí kolo od Crash Bandicoota, já se to zatím uložím, teda abych šel odsuď. Ne, to jsem nechtěl, dám no. Bych se zase splet, bych dal úplně jiný tlačítko, než bych očekával, nebo co bych měl dát. 45% odehranej, výborně. Tak máme tu třetí kolo. Tak pojď, doktor Len, co si připravil pro nás tentokrát? Generátor room, tak to bude nějaká budova zase. Nějaká nebezpečná zase s nějakýma kokotskýma pastma. Jedna past za druhou. Ano, vidíme, doktor N se nám směje, už je na obrazovce. Ty vole, co je tohleto, kurva? Vole, to je vesmír, vole. Kurva. Do prdele. Tohle můžu dělat jen já, ty vole. Takhle to posrat. Já musíme počkat, až půjdu dolů. Jasně, teď. Ne, TNT. Do piči. To nechápu. Jak mám tohle proskočit? To prostě nejde. To přehání. Už mi životy klesají dolů. Já jsem 51 a už mám 46. Já ti dám, ono to jde obejít a to mrdám tuhle krabici. Tak teda. Dobré, ale co teď mám jako dělat? No, už jsem si myslel. Že už se na to nevrátí. A jedna čupka je tady. Výborně. Kom teď? Je, máme tu krabice. Výborně. Jeden život. Jablíčka podojíme, jasně. Ty vole, jablek. Výborně by to chtělo další život. A je tady. Jak... Oh, aha, tak to musím pozbírat rychleji, teda. Dobře. A jdeme znova. A padám jak čurák. Jo, já vím. Padám dolů, že jo, vole, a po druhé, do prdele, co se stane jen mě? Nevím, co to se mnou je, ty jabka asi nejsou moc dobrý, ale já přestanu žrát. To já to se vyserem. Tak tam ty životy už nebudou. Ty vole! Já se z toho nedostanu. Maska mi hovnu, když padám dolů. A to také rozmrdám pořádně. Okay. O piče. Ty vole. Nějak mi to dneska nějak nejde. Asi jsem se... Zapl jsem to asi, když jsem neměl. Tak
se soustředíme. Soustředíme se pořádně. No, nesoustředíme. Tak znova. Počkáme. Dobře. Super. Tak počkáme, než nám přijede výtah. Jsem mohli skočit. Ano, výborně. A rychle. Do pič, to není možné. Neudělám tady ten úkol nebo co? A rychle, ne tak to přijede. Rychle sbírej. Dobře, už nám to bude padat. Se musím postarat o tyhle krabice. Jablíčka jsme tam nechali. Je to checkpoint? Ano, je. A jsem spokojený, už nemusím od začátku. 43 životů. Je piče, tak tohle bude námrt. Au, máme tu dvě čupky. Rozkočil jsem tam, Co to tady to je, ty vole? Kam teď? Já vůbec netuším kam teď. Tam je checkpoint dole. Tady to lítá jako váha. Já se sem budeme muset stejně vrátit, to je jenom bonus, jasně. Tak jdeme na to. Prosím, ať tam je hodně krabic. Tenhle ten bonus je zase nahoře, kurva někde v lese. Na stromech, na pole, tam můžete postavit nějaký domeček ze dřeva. Vidíte, vole, všude samá větev, listí. Kurva, tam si můžete vybrat. Kurva, je to možný, že já nedokážu udělat tenhle bonus. Musím se víc odrazit. Ne, že jsem chcípal na začátku tohle kola, ale chcípá mi tady. Prdele. Ano, krása, to byl průlet bonusem raz dva. Ještě nějaký ty jablíčka, no, se nepočítá. Tohle tam ale život, kurva, já tam chci. Já to mrdám, já tam už nemůžu. Viděl, jak to přeskočit. Až to pojede tam. Nelíbí se mi to. Já tam dole byl checkpoint. Oh my god! Ty vole! Tak to jsem si... pěkně... naletěl na dnešní kolo, nebo na dnešní kola teda v dnešní epizodě. Ty vole, já mi to jde líp, když padám dolů, než plním tyhle ty kola teda. Ale tolik věcí, tolik krabic, co jsem tam nechal, já jsem takovej čurák.
takovej zmrt velký jsem, ty vole, 32 z 52, okay. Pak tady to, to nám zatáčí někam do prdele. Vole, čáry máry. Musím to počkat, ano, se takhle dolů. A ah, jo, tak je to dobře, checkpoint. Já už jsem si myslel, že se nedostanu, ale dostanu. Ale hlávková hlava tady nebyla ještě. Jen tak tak teda. Schody do nebe. Zvědavý, co je tady. Píča. Protože jsem schořel, bohužel. A já jdu zase znova. Ne, nejdu znova. Mrdám tu bednu už, tu krabici už brát nebudu. Já pak si pozbírám. A já skočím do prdele vedle, no to se může stát fakt jenom mě. ...40 životů. Co pak je tady? Krása, výborně. Další pokrok, když bude konec, už se velmi těším teda. Kurva! Co jsem to dneska žhral, ty vole, nebo co jsem to jedl? To není možný. Jenom to se tohle může stát jen mně, fakt. Ty vole. Schody na potřetí, vole, jak kdybych natáčel nějaký film. Další akce. Ah, to byl skok. Asi takhle stoupím ke kraji, to je lepší. O, oh, tak životu, dámy a páni, podívejte se na to, ale slyším tu cíl. A je tady cíl, výborně, tohle to kolo bylo taky porví, ono se to zdálo, že to je těžký, ale není to těžký. Jen jsem měl smůlu, že jsem buď stoupil na kraj a spadl jsem, blbě jsem skočil, dopadl jsem. To fakt člověka vždycky nasere, že přichází o životy, ještě že jich mám tolik. A mohl jsem mít ještě víc životů, kdybych se víc snažil. A máme tu čtvrté kolo, poslední v dnešní epizodě. Tak mi držte palce, no a jdeme se připravit na další pokračování dalšího kola. Tak, co jsi mě přichystal tentokrát a tady to kolo bude snad trošku nějaké lepší, ne? Já bych řekl Toxic West. Tak tohle nevypadá dobře, to vypadá na nějakého zmrda, který hází z kanalizaci. Nějaká krysa, vole, převečená ta mafiána. Tě takhle odpálím zmrde jeden. Hází sudy s toxickým smradem. A maska. Au, co to do piče, já neviděl ten sud. Mám jednu čupku. Jdem přede mnou na druhou stranu. A tu má... Do prdele. Tu má rychlovku, ty vole, ale ta kamera mě totálně sere. Protože z blbýho úhlu já fakt nic nevidím, jako. Hezky. Ještě mi chybí nějakých 26. No, no. 26 jablek, abych dostal život. Tak tak, ty vole, už jsem tě měl na kánku, že mě to trefí.
Tady půjdeš, vole. Máš ty zmrdě. Co to budeš furt pomňázet? Aha, máme tu první checkpoint. Život se nám hlásí. Pojď. Druhá čupka. Ještě jedna, máme bonus. Oh, jen tak tak, ty vole. No tak jsme mohli se takhle schovat. No já jsem to zvládl proskákat a trefil jsem ho. Mám od něho pokoj. To bude tentokrát. Vyháze znova za sebou kutále cudy, ne, tentokrát skáčou ty sudy. Upadni. Už nemám zase masku, ale máme tu druhý checkpoint, ten byl nějak poblíž, rychle vedle sebe. Ty vole. Ha, bonusek. Jdeme nasbírat další životy. Bonus byl zase na stromě, já jsem se tak myslel asi. Ohoho, jen tak tak, ono to bouchlo všechno, tyhle. Ale tak dva životy máme a 9 jablek, ale všechny krabice. To jsem šťastný. Blíží se konec, protože, ty vole, to není možný, 39 krabic máme všech, takže tady bude finále. Aj kurva. Karamba. Jo, výborně, tohle kolo bylo krátké, dalo se to udělat, jsem spokojen s výkonem. Všechny krabice máme. Crash si takhle dělal ložičkou, jak je to možné, že žádná krabice nespadne na mě, aby mě trefila, no prostě nespadne. No, dámy a paní, jsme u konce dnešní epizody. Pátá epizoda byla výborná, pobavil jsem se. Jo, tak bylo to náročné, jak z jaké strany to vezmete. Když se to dlouho nehráli, nevíte to. Ta hra je zremastrovaná, takže ta hra byla na PSX nebo na PlayStation. No, tak jo. U dalšího videa se uvidíme, u Crashe Bandicoota. Já jsem se pobavil, vy asi taky, nezapomeňte dát like, odběr a poslat to vašim přátelům a určitě se těšíte na další pokračování Crashe. Já rozhodně ano, protože už se blížíme do finále, kde budeme bojovat s Doktorem N a bude tam nějaký boss ještě, který na nás tam je čeká prostě a říká si, kdy už dorazíme. No, dorazíme za chvilku, jestli to zvládneme, snad to mám propočítaný dobře na ty epizody. Tak jo, dámy a páni, se mějte. Ciao, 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 ciao.